podob život mívá, kdo ho chce znát, ať se dívá. Vím, jak světem mít, životem svým tepe blízko nás. Má všechno, co má mít, ukrývá plno krás. Jako pták, co víš, k nebi lítá, budu dál si svůj život brát. Ráno smíchem vítám, s životem chci si hrát, jen hrát. Tisíc podob život mívá, kdo ho chce znát, ať se dívá. Dávno každý ví, že žít se smí, nad hlavou se sluncem, dole mít pevnou zem. Srdce nám buší v rytmu písní, radost v nich každou notou zní. Máme stejné přání, životem chceme jít jen s ní. Tisíc podob život mívá, kdo ho chce znát, ať se dívá. Kdo život zná, tak dobře ví, že moc kouzel má. Když se správně dívá, uvidí, že to pravé je život. Tak jak bylo venku, děti? Nemáte hlad? Máme, mami. Já hroznou žízeň. A nezapomněli jste na něco? Ne. Vážně ne? Na co? Ukažte mi ruce. To nic není, mami. Nasazoval jsem řetěz na kolo. Nějak jsme zapomněli. To asi tím hladem. Tak honem. Hnusná chuť, ten olej na kolo, odporný, foj! Foj, já ho taky nemůžu ani cítit. Jenom klídek, určitě brzy najdem nějakou vhodnou buňku. No jasně, jak znám děti, tak ty si často zapomínají umýt ruce. Vytáhněte mě, ho nemě vytáhněte, slyšíte? Mejdlo, největší nepřítel každýho mikroba. Vidíš, jak jsou čisté? Podívej. Takhle se mi to líbí. Ústa. Tady vlastně začíná trávicí proces. K tomu účelu slouží také speciální nástroj, zuby. Řezáky kousají, špičáky trhají a stoličky drtí. Pak potravu prohněte jazyk. Slinné žlázy vylučují šťávy, které pomáhají trávit potravu. Kromě toho také slouží k desinfekci ústní dutiny. Každý den se takto vyloučí přes 1 litr slin. Proč je mi tak dobře, když jím? Asi tím, že je to dobré. Jazyk je totiž schopen vnímat 4 hlavní chutě. Hořkou, kyselou, sladkou a slanou. To je málo, zkontrolujte dávkování. Prosím. Ještě tohle. A hotovo.
Připraveno k ochutnávce. Prosím, šéfe, připraveno k ochutnávce. Myslím, že je to málo slané. Tak, tak, příteli, je tam málo soli. Ano, počkejte. Předejte zprávu. Díky. Rychle, málo slané, dejte to dál. Hej, vy slyšíte? Kdo, jako já? Jo, s vámi mluvím. Není dost soli, žádný řeči. Předejte to dál a pohyb. Ale komu, kam a jak? Jste v nervové buňce. Předejte informaci dál přes nosiče impulzů do mozku. Přes jaké impulzy? Nervové. Bzm. Prosím, nosič impulzů jmenomé a mozek ten znám dobře. Bye, bye. Je to málo slané. Máš pravdu, chtěla by to přisolit. Šéfe, připraveno k ochutnávce. Tak prosím, připraveno k ochutnávce. Zase přesolené, příšerně slané. Počkejte. Opravdu. Pardon, šéfe, proč se tady honíme jenom okolo soli? Co takhle jiný chutě, co? Jsme totiž specializovaná buňka, odborníci na slanou chuť. O ty ostatní se starají jiné specializované buňky. Podívejte, ty jsou na sladké. Ty na hořké. Hořké. A kyselé. Kyselé. Tady se asi místo práce žvaní. Příliš slané, předejte zprávu. Dobře. No jo, a práce vždycky bude akorát na nás. Nesu slanou zprávu, rychle. A já zase sladkou, ta je stejně důležitá. A co moje hořká? Potřebuju ji rychle předat nahoru, ať s ní i hned něco provedou. Já mám kyselou, kyselá je ošklivá chuť, musím rychle, laskavě mě hned puste. Přece se dohodneme, ne? Co pak nejsme všichni stejně rychlí? Jo, a určitě bychom tam měli doběhnout společně. No jasně, neseme přece zprávy o všech čtyřech hlavních chutích, aby se mohli správně zkombinovat. No dobře, ale když máme dorazit společně, tak se snad nepotřebujeme tolik štvát. No jistě. Má pravdu. Takže jo. Tři tamboři šli jednou z vojny domů. Tři tamboři šli jednou z vojny domů. Ratabum, ratabum. Šli jednou z vojny domů. Čí, co se to zas děje? Jí se, mistře, a je v tom pepř. Aha, pepř. No jo, hrozně moc pepře. Dáme to dál, mistře. Před odesláním potřebují kompletní dojem. Zatím máme vůni. Ale kde je chuť? Přece není možné, že by ten chlebíček neměl žádnou chuť. Kde zůstali nosiči chuti? Ten nejmladší měl v ústech rudou růži, ten nejmladší měl rudou růži. Moc slané, moc slané. Málo sladké. Trochu moc hořké. Kyselost průměrná. Spěchá nutné pro kompletní informaci. Hoši, hoši, příště bych prosil větší rychlost. S chutí nejsou žádné žerty, skládá se přece ze spousty věmů a ty musíme sladit dohromady. Je naprosto nutné mít je všechny pohromadě, jasné? Dobrý, viď? No co, už ti chutná? Asi jsi to přesolil. Ale kuličko, přijídle ne. Maminka říká, že když je jídlo moc slaný, není zdravý. Ale mléko zdravé je, děti, moc prospívá vašim zoubkům.
Ty máš, maminko, tak hezký zuby z mléka. Jsou skoro jako ze slonoviny. U lidí se říká ze zuboviny. Ale jinak je to stejný. Naše zubovina je navíc potažena tvrdým pláštěm, kterému se říká sklovina nebo také email. Email, to je to stejný, jak se s tím lakuje. Tohle, že bych měl jíst, fuj! Fakt, je to odporný? Já mám šílenou chuť na cukr. No jo, cukr! Není na cukr. My bychom taky chtěli cukr. Cukr je fakt nejlepší, co znám. A pro nás, kamarádi, nic lepšího už bejt nemůže. Cukr, cukříček, my chceme cukříček! Dejte nám, dětičky, cukříček! Moc cukru. Hrozně moc cukru. Dejte to dál. No jo, můj cukříček. Hej, vy tam vstávejte, pojďte si dát do nosu, tady máte. Tak, jen si vemte, ať jste silní a ukážete, co umíte. Tak to by už stačilo. A teď do práce. Heleďte, pěkňoučká stolička, úplně nová. Tak tady začneme. To je pravdu. Cože? Vezmeme to tudy, po východní stěně. Ale nejdřív přiděl cukru. No hurá! Jdeme na to! Posílíme se! No prosím, hned se cítím líp. Nahoru. Žádný strachy, hoši, jsme na místě. Vidíte? Támhle se do toho dáme. Proč ne hned tady? Hlupáku, tady jsme moc vidět. Chceš, aby nás vyhmátli? A tamhle budeme perfektně schovaný. Dost řečí, dáme se do práce. Ale napřed další příděl cukru. Stát! Tak a teď do práce. Nejdřív krumpáče. Ach jo, to zase bez důležka. Tohle je práce, tohle máme kopár, že to tady jako prce. Je to divný, šéfe, takovou dobu už zde kopeme a nikde není ani škrábnutí. Ta sklovina je pořádně tvrdá, na lidském těle taky nic tvrdšího nenajdete. A pak, takovej kas se nepovede za pár hodin, tak jen trpělivost a do práce, makejte! Pěkná otrava, šéfe, proč radši neděláme něco jinýho? Hlupáku, buď ticha, dělej, vaše místo je tady, nic jiného neumíte. Tak, hoši, nestrácejte odvahu, na tohle jste přece odborníci. Ale, najednou!
Uvidíte, jak budete šťastný, až to ten kas bude hezky černý a špinavý. Zalezeme do něj a budeme se množit. A bude krásně bolavej, uvidíte. Jo, bolavej. Těsně, strašně bolavej. A jen co se dostaneme až na kořen, můžeme vlízt do krve a pak... Celý tenhle organismus bude náš, to si užijeme. Musíme na to jinak. Zbíječku sem. Tady. No, uznávám, že se fakt vyzná. Dejti není žádný začátečník. Dělá už svůj třetí zub, krásný kazy. A taky jednu slušnou infekci do kořené. Až půjdu do důchodu, usadím se určitě v nějakým pěkným černým hlubokým kazu. Má výdrž, co? Mladý zub a úplně zdravej. Ale nebojte se, já ho zmáknu. Petře, Petře, kde jste děti? Tady, mami, tak skoč. Já jsem tady, mami. Pojď, Kuličko. Tak co, děti, vyčistili jste si zuby? Honem, Kuličko, tak skoč. Ne, teď ne, vyčistíme si až večer, mami. Oh. Ne, ne, děti, musíte teď hned. Vždycky, když jíte něco sladkého, musíte si hned vyčistit zuby, jinak by se vám mohl udělat kas. Ty myslíš díru v zubu a bolí to? Ano, a dost, tak honem. Že? Je, pozor, kartáček na zuby. Zachraň se, kdo můžeš. Těsab je zubní pasta, ještě tohle jsme ztraceni. Co? Zase nějakej šmejt. Stejně si ten kas uděláme, uvidíte. Děti se často cpou sladkostma a určitě si zapomenou vyčistit zuby. Na, díky. Jo, těžkej život, streptokoka. A to jsme ještě měli štěstí. Tomu říkáš štěstí? Jasně, mohli jsme tam klidně pojít. Pro nás může být čištění zubů taky osudný. Já chci cukr! Já chci cukr! Co to je? Cukr! Cukr! To je cukr! Jen schutí do díla! Pozor! Ne, už nemůžu, fakt nemůžu. Myslel jsem, že to zvládnu, ale bez cukru nemůžu, bez cukru ne. Cože? Já, tak máme štěstí. Fakt, že jo, štěstí. Teď se můžeme hezky množit. Do práce!
Máš tu, máš? Ech, jú! Hurá! Povedli se! Au, můj zub! Jako by mě v něm píchlo. Kuličko, kuličko, pojď sem! Vypadá to dobře, co? Tudy, tudy! Postupujem, kořen už není daleko. Přineste roury. Dělej. Tak a pod tlakem. Jenže šéfe, zásoby docházejí, co budeme dělat? Dáme si pauzičku. Počkáme si na další chod. Děti si myslí, že si po svačině nepotřebujou čistit zuby. A to se nám bezvadně hodí, no ne? Skrta je dobrý, dobrutka, to já rád. Mám moc dobré, taková dobrota. Jau, bolí mě zub, mami, hrozně to bolí. Tak, otevři pusinku. Máš tam velký kas, mohl by zasáhnout až do kořené. Musíme ho vyléčit. To je ale divné, vždyť si přece často čistím zuby. Opravdu, každý den, někdy i dvakrát. Víš, to ale nestačí, musíš si je vyčistit i po každém sladkém jídle. Ale proč? V ústech na dásních jsou bakterie, které se živí jenom cukrem. A když jim ho dodáš, tak si ho přemění na kyselinu a tou leptají zuby. Může ti pomoci jen kartáček a zubní pasta. Auto bolí. Bolí, protože už máš zasažené i nervy a ty předávají mozku zprávu o bolesti. A kdyby se mikrobům podařilo proniknout do krevního oběhu, mohla by se infekce rozšířit do celého těla, jenomže tělo má naštěstí svou bdělou policii. A co je tohle? No kapilárka a v ní je krev. A proč je tady ta krev? Dopraví do zubu kyslík a pak obíhá v celém těle. To je zajímavý, co kdyby jsme se připojili a taky trochu obíhali, co? Zajímavý to je, jenže dost kontrolovaný, musíme hezky opatrně. Babělče. Můžem to zkusit. Přidáme se k ním? Co myslíš? Půjdeme tam všichni. Dneska se vůbec nic neděje, pěkná otrava. Zatím možná jo, ale radši dávej pozor. Kolem zubů je to nebezpečná oblast. Něco by se sem mohlo dostat. Výzva prohlídky lymfocytů. Tady poručík Baculík, stanice 117. Skupina podezřelých individuí, zkontrolujte je. Rozumím, poručíku, zařídíme to. Ti jsou pěkně mazaní. Mutantní streptokokové. Aha.
Mikroby ze zubu. Jdeme? Ano, kapitáne. Teď jsem zub umrtvil a můžeme vyčistit kas. A zoubek je jako nový, ale pozor, ten už ti musí vydržet celý život. Dávej si pozor na cukr a na bakterie, ty totiž nemají nic jiného na práci, než jak v zoubku udělat díru.